Může být i městský byt energeticky soběstačný? A jak toho docílit? Začíná dnešní povídání s Katkou. Tentokrát ke mně na návštěvu přišel Petr Globočník, lídr kandidátky Zelených v Ústeckém kraji a sociální pracovník. Vítám vás, dobrý den. Děkuji za pozvání, dobrý den. Vaším dlouhodobým cílem je úplně zastavit těžbu uhlí. K čemu to vlastně prospěje krajině? Tak Ústecký kraj je s těžbou uhlí spojován poměrně dlouho a v současnosti už mu tato nic nepřináší. Najdete zde vlastně velké povrchové lomy. Ústecký kraj, potažmo místa, kde se dnes těží, měla bohatou historii například v sadařství, zemědělství, cestovním ruchu, protože Krušné hory jsou opravdu krásné. A my bychom velmi rádi v Ústeckém kraji, aby se tato historie pomalinku vracela zpět. Pokud by se úplně přestalo těžit uhlí, tak další problém je výroba tepla. Jak se dá vyrábět teplo a jak topit bez uhlí? Tak těch způsobů, jak nahradit uhlí v teplárenství, je celá řada. Nutno říct, že je potřeba vlastně s tím začít. My neříkáme, že druhý den, vlastně, že už zítra nevytěžíme ani gram uhlí a tento nebude spálen. To znamená jako pozvolný přechod. Pasivní domy dneska ušetří vlastně 80-90% energie, kterou ty staré, vlastně nemodernizované domy neustále potřebují. Takže to je potřeba zmínit na prvním místě. Potom tady dochází vlastně k tomu, že máme možnosti jak tepelných čerpadel, tak samozřejmě bioplynových stanic a samozřejmě biomasa. Pro zelené to velmi oblíbené téma je taky jako s jedním z velmi dobrých zdrojů, který může být využit vlastně a je neustále se obnovujícím zdrojem, takže prakticky nevyčerpatelný. Když se bavíme o těch obnovitelných zdrojích, tak nemůžu se ubránit tomu, že se mi vybaví ty zastavěné pole solárními panely. Solární panely nepatří na pole, aby vlastně zabírali volnou krajinu. Jak rekvalifikovat propuštěné horníky? V dnešním moderním způsobu těžby hnědého uhlí nejsou všichni zaměstnanci dolů horníky. Navíc Evropská unie nabízí fond, který rekvalifikaci podporuje. Strana Zelených je obecně proti těžbě. Proč najednou podporujete těžbu lithia? Lithium pro nás představuje nedílnou součást přechodu na obnovitelné zdroje, zejména ve spojitosti s výrobou baterií. Co máte proti jaderným elektrárnám? U jaderných elektráren je největším problémem jejich bezpečnost, která nikdy nemůže být zcela vyřešena. Tak proto bychom raději využívali jiné zdroje elektrické energie. Zeptám se úplně obyčejně, myslíte si, že člověk, který se skoro celou svoji kariéru věnuje těžbě, prostě horník, tak je možné ho ke konci jeho pracovního života rekvalifikovat a poslat do, dejme tomu, i třeba úplně jiné části republiky za prací? Dneska díky modernizaci toho celého procesu se nejedná o takové ty klasické horníky, jak tomu bývalo dříve. Těch je pouze několik na dole ČSA, kteří provádějí tu těžbu takzvaným chodbicováním, a to jsou teda horníci ještě jako v tom původním slova smyslu. Zbytek jsou většinou elektrikáři a jiné profese, které bez problémů to uplatnění najdou, i kdyby přeškoleni nebyli. Jak se Zelení staví ke kontrole kotlů a ke kontrole toho, čím lidé topí? Za mě osobně bych byl rád, aby vlastně ta kontrola byla až tím posledním, k čemu by se mělo přistupovat. Daleko důležitější by měla být ta výchova, aby vlastně lidé vůbec, aby to vůbec nenapadlo pálit PET lahve a jiné věci, které prostě k výrobě tepla sloužit nemají. Já děkuji, že jste dnes přišel ke mně na návštěvu. Děkuji za pozvání, hezký den. Jestli se vám povídání s Katkou líbí, podívejte se i na další videa. Taky se můžete přihlásit k odběru, aby vám nic neuniklo. Čeká nás totiž spoustu dalších témat a mnoho zajímavých hostů. Těším se na viděnou a prosím, nezapomeňte přijít k volbám.